nebylo. Zdravím všechny lidi, co se na nás teď dívají. Já jsem Kulmen, spolu se mnou je Lucius. Čus. Dnes vítejte u dalšího dílu Let's Play. Dneska budeme dělat schody na povrch. Tam nahoru. Takže já si jdu pro své věci. Já už své věci mám. Teda pro cobblestone. Kulmen bude dělat jakože něco jako schody a já je tam budu pokládat. Prostě schody z bloku a já tam budu na to pokládat normální schody. Tak, čekej chvilku. Já jsem ready. Já taky. Out. No. Tam tra dom, tam tra do dom, to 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 to. Fuck. Už budeme nahoře. Jo? Nebo jako myslím na konci těch hodin. Už zbývá, jenom kousíček. No. Mám tady udělat zábradlí. Jak chceš. Sakra. Ale nemusíš. Jo. Doufám, že mi vystačí stak a půl schodů. Mohl by. Měl by. Musí. Z toho pro. Dá se přesto chodit? Cože? Co se přesto dá chodit? Jo, zatím jo. Já mám už skoro hrupnutý krum. Já taky, no. Máš náhradní? Nemám. Máš ironovej? Mám. Já taky. Křach. Šet. Tady máš náhradu. Ten ti fakt hodně pomůže, ten krum. Strašně. Už si ho. No, díky. Oh, tady je. Oh, něco tady je rozkrádný. Ale o čo? Třeba o tohle. No, oh, shit. No, tady ne. No, možná, že si tady v tom díle ještě stihneme upgradeovat barák, nebo prostě ještě upgradeovat. Něco takovýho. Já bych si docela rád udělal podlahu, fuck. To jsem posral. No, nevadí. Trochu divný schody, ale tak co. Počkej, dá se potom chodit? Jo, dá, tak to je dobrý. Máš torčky? Mám. Já mám 9. Co jste si všimli, tak jsme hráli lehce off-screen. Kvůli tomu koblu jsme se vám udělali trošku doly, to vám ještě ukážem pod tě. Potom až doděláme ty schody. Sakra. Už budeme nahoře. Doufám. To je ne. Sakra. Oh fuck. Teď to nějak nevychází. Co mi nevychází? Ty jo, tak já to udělám takhle. Dobrý už no. Dobrý? Jo. Cajk. Jo. Oh fuck. Ty krásu. Já už vidím. Nakonec mi na to vystačilo těch 40 schodů. Ha. Trhlino. To je to naše. To bylo ještě ten vždycky. No. Tak.
A dobrý, jsme dobrý. Som nahoře, bacha. Tak. No. A jdeme dolů. No, tak to by bylo, ček, já se tady jenom rozhlídnu. Jo, jdeme dolů trochu brutální, a jino, cože? Hej, dáme tě možná uvidím, vykoukni. Co jsi to tady udělal? To jsou moje vylepšené schody. Čekaj, já tam spadnu. Ne, počkej, já se chci podívat, tak uvidíš mě tam? Ahoj, vidíš mě? Čekaj, teď sám rozplácnu jak brambora. Oh, shit. Hello. CS. Dobrý, máme schody, jupí. Jo, to by bylo. No, takže teď vám ještě jdeme. Ukázat ti ten vnitřek, já jsem si zde udělal nekonečný zdroj farmu, ale ještě tady jaksi nejsou sídy. No, ty jsme tady právě taky potřebovali ty schody a tedy, a teď jdeme ke Kuhlmanovi. A ten... Já jsem si to udělal, ten strom ještě nevyrost. Tak jakože takovou taky farmičku. Jo. Jo, já jdu sklidit. A... Jinak tady můžete vidět jeho dům, který jste už určitě viděli. Takže já si tady ještě udělám podlahu. Ze dřevíčka. Tak. Ne. Musím dělat sekírku. To budu střídat ti, jelikož... No to jedne. Sakra. Budu potřebovat krumpáč, ne sekeru. No to je jedno. Oh, fuck. Co spomínám? Ale nic. Já si připadám, jako kdybych byl normálně, jakože to a přitom jsme v trhlině. Sakra, tak tohle jsem ale opravdu podělal. No to je jedno. Mám udělat papír? Sakra, cože? Mám udělat papír? Jak chceš, ale nevím zase k čemu. Má zase tě budu schovávat úrodu. Jo no, bych ti doporučoval. Mám chleba. Sakra. Tak to jsi dobrý, já mám dva. Chceš jabko? Ne, díky. Sakryš. Tak jinak. Růži můžu vyvíjet. Chceš přebytečný sídy? Ne, díky. Já zbyly dva. Takže tady bude kobl, tady bude dřevo. V tom případě to bude takhle. Hop, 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 aha, hop, hop. Jo, hele, jo, přebytečný sídy, jo, ty potřebuju, ty potřebuju. Počkej, ještě mám jeden. Jo, díky, dva přebyteční sídy. Tak já jdu nahoru na dřevo. Tak to běž, oh fuck. Chceš přinést? Potřeboval bych spíš ty sídy. Jo, tak já jdu taky na sídy. Ok, tak to je AX, já jsem se nedostanu. Že sem. A tady... No to jsem si vybral dobrou chvíli, ono zrovna zapadá slunce. No to ano. Ježiš. Tak já jdu zase dolů. Vyspíme se a půjdu nahoru. Nahoru. Že bych šel s tebou nahoru. Na ty sídy, že bych možná už šel. Ale vím jednu věc a to tu, že si musím udělat pořádek v čestách. Já už tam mám. Pojď si lehnout. Čekej, já mám pořádek v čestkách. Může to trvat maximálně 2 až 3 hodiny. Víc ne. Jakýho času? Reálního. Tak to bude na hodně toho. Velice správně. No, takže.
Čekej, nejdu spát ještě. No, takže se jdeme vyspat. No, takže Kulmen mi ještě daroval jakože seedy, protože ještě našel v čestce. Takže já... No tak já jdu natěžit to dříví nahoru. Jo. To bys klidně mohl. Fuck. Schody fungují. Tak já se jdu do normálního klasického lesníka. OK. Dobře. Jo, no, já se taky asi budu muset člověče skočit pro dřevo, protože... Já skoro nemám dřevo! No, takže asi natěžíme dříví a to by mohlo být tady z těch schodů asi tak všechno. Plus, jakože. Jako z toho dílu? Jo. No. Takže jak jsem říkal, že asi potěžíme nějaký ty stromky. Lehce kratší díl, ale... Nemusíme nejdřív rozmyslet, naplánovat si, co postavíme, nebo co budeme dělat teď, takže... Co budeme dělat dále a tedy. Takže já si tady jdu natěžit pro někoho hezký, pro mě hnusný dřev. Pro mě to není hezký. Cože? Já jsem v normálním lesíku teď. Já vím. Ti potom ukážu cestu. OK. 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 Víš co, na styky a tak to stačí. Těžíme tady trošku dříví. A ještě dneska, pokud se vám tady to video dá, tak by mohlo být ještě jeden díl z Four Story, takovej. No, z Four Story Egg. Z Four Story Egg, kdo hraje na Four Story Eggu. Možná to bude brát trochu i reklama, že jo? Ale to... No, to se dozvíte až v tom videu. Je to... Už ty. Jo, a já jsem momentálně ztratil cestu domů. Já ne. Typo. Ne, dobrý, já se vrátím k lesíku. Shit, skok. A, to přežiju. Au. To nebylo. Počkej, teď nemůžu najít ani ten lesík. Hele, můj crafting! To je můj crafting ze začátku. Fakt. Jo. Fakt jo. Jo, a tady je ten les s tím creepostromem. Tak jo, tak tady o tady vinku. Tak to si čarovný. Pustý, já nešel svůj crafting. Za zvrak. Čakám na taba doma. Tady byla. Jo, tady bylo to úhelníčko. Haha, jdem rabovat. Ty. Tady je nějaká kývka. Teď bych pěděl, že se nepletu. Ne, les. Zdávám to. Možná to nikomu bude vadit, ale... Tak prostě, ať to nikomu vadí. That is lie. Chce jsem...
Ahoj! Jsem doma. Kde seš? A přišel jsem se stakem surového dřeva. Kde seš? Tady. Se stakem surového dřeva? Dobré, ty. Jo, tak já si tady předělám dřevo. Předělej si dřevo a... B, C, D, E, F, G. No. O, hele, iron. Super. Co mám místo v bedně. Fakt jo. Tak si to udělej jako já. Já mám 3 dvojitý. Shit. To bych se na teba podíval. Tak. Hej. Naval. Jo. Máš to mít. Oh fuck. Jsem si z toho chtěl málem něco vycraftit. Teď vše. Co tam bylo? Počkej, jdem z kolik je hodin, tak přibližně. Jdeme spát. Jdeme se. Ne, ještě nemůžeme. Tak chvilku počkáme. Tak si chvilku čekneme. Jo, už to je. Tak, to by bylo. To by bylo. Jdeš ty ke mně, nebo jak to je? Jsem. Ahoj. No, takže jelikož nemáme co na práci. Ježíš, kde je ta tvoje mega headka? Tady. Jelikož nemáme co na práci. To ty jsi červená, o čem to bude? Těšte se na další díl, bude brzo. Takže... A ještě dneska vyjde Four Story Egg. Takže určitě se s váma Kulmen. A Lucius. Čus. Čau. We are the champions, my friend.